Dobrý den, milí diváci. Vítejte u Zpráviček z jedničky. Dnešními prázdninovými zprávami vás provede Alex Řežábek a Anna Jelínková. A začneme rovnou hravě. Oslavou Dne dětí. 9. ročníky si pro své mladší spolužáky připravili den plný her a soutěží. Užili jsme si vědomostní disciplíny, závody v pytlích nebo například karaoke. A byla to pěkná jízda. Pojďte si s náma užít dětský den. Breathing heavy cause it's not big enough. Everybody just talks. So waste some time cause I'm taking off my cuffs. Stay the same but change ways and not making sense. Confusion in my head, I didn't know who I am. The one who always felt like she is walking in broken glass. I stay the same, won't change, I'm sick of playing these games. Got clarity inside of me, I know who I am. No matter what you saw, I know my heart always stayed the same. Sometimes I wanna let go, start over from the get-go, get-go. The role I've played, I've outgrown, I'm somewhere in between, Sometimes I wanna let go, start over from the get-go, get-go. Don't care as long as I know, I'm somewhere in between, Gotta believe me, I've tried. Good at putting my feelings to the side. Got my eyes open wide. A million colors and not just black and white. Stay the same but change ways and not making sense. Confusion in my head, I didn't know who I am. The one who always felt like she is walking in broken glass. Potřebuju klub, ať je úplně full, narvanej od stage až po stup. Sometimes I wanna let go, start over from the get-go, get-go. The role I've played, I've outgrown, I'm somewhere in between, Sometimes I wanna let go. U oslav Den dětí ještě chvíli zůstaneme. Do Jindřichova Hradce zavítal oblíbený youtuber Humy. V rámci Humy Show si děti užily soutěže, společné hry a písničky. Pro mnohé by to byl splněný sen. Akce se konala v Domě dětí a mládeže v Jindřichově Hradci, kam vyrazily naše reportérky Eliška Petržílková a Sabina Zavadilová. Jak dlouho už si na fyziku? Tak ve fyziku jsem už jako aktivně co točím, tak v srpnu to bude 7 let, takže za 2 měsíce to bude 7 let. Doufám, že počítám správně. Jaká písnička se tě líbila z těch minut, co jste natočili? Taková srdcovka je prostě ta první Planeta zombie, mi přijde, že jako má největší jako energii. Jak jsi užil tady tu akci? Tuhle akci jsem si užil moc, byl jsem teda hodně překvapený, kolik fanoušků přišlo. Doufám, že na to budou mít dobrý vzpomínky a vy jste si to užili? Jo, mega. Jo, tak to jsem moc rád. A ještě máme jednu otázku. Ano? A jakého člověka z vaší skupiny fyziků máte nejradši? Tak to je těžké. Mám samozřejmě rád všechny členy fyziků, ale musím si fakt vybrat jednoho. No? Nemusíte. Zprávičky z jedničky, Sabina Zavadilová a Eliška Petržílková. Sledujte, dejte odběr, like a nějaký koment. Mějte se, ahoj. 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 A teď trochu do rytmu. Děti z tanečního kroužku pod vedením pančelky Kateřiny Kubíčkové měly poslední hodinu. Tanečníci ukázali, co se naučili za celý školní rok. Hitem se stal flashmob v podání tanečnic Elišky a Aničky z 6B a Melči z 5B. A na závěr nechybělo ani ocenění všech tanečníků. I'm gonna dance, bro. Never gonna not
Na chvíli zavítáme do rodného města Wolfganga Amadea Mozarta, do Salzburgu a do německého Berchtesgadenu, kam se žáci 8. a 9. ročníků vydal na exkurzi. V rámci exkurze žáci navštívili nejenom centrum Salzburgu, ale také Orlí hnízdo. Orlí hnízdo bylo vybudováno jako reprezentační sídlo nacistického vedení a dar k 50. Adolfa Hitlera. Dnes slouží jako vyhlídková restaurace a připomínka tragické kapitoly evropských dějin. Vítejte v Kelsteinhausu Hitlerova čelna a takhle to tady nějak vypadá. Guck, wie weit wir schon geschafft haben. Doch ich glaub, es ist nur der Anfang. Keine Träne ist hier umsonst. Ich wein vor Glück wegen dem, was kommt. Wenn du auch denkst, dass du's nicht mehr schaffst, trag ich uns zwei in die Schuckepack. Wir müssen mit uns reden wie dicke Schädel. Und wenn ich falle, wirst du mich heben. Hab mir verboten zu glauben, dass es dich gibt. Doch jetzt kneif ich meinen Namen, in dem du grad liegst. An deiner Seite will ich bleiben. Geh durch Feuer und alle Zweifel. Mit allen Träumen und all den Sorgen. Heute, morgen und übermorgen. An deiner Seite will ich sein. Und alle Fehler verzeihen. Mit allen Träumen und all den Sorgen. Heute, morgen und übermorgen. Herzlich willkommen im Salzburg. Ich dachte immer, alles muss enden. Doch für uns gibt's keine Grenzen. Ich seh 2050 vor meinen Augen. Bin jeden Tag drauf, komm nicht aus dem Staunen. Wenn ich die ganze Welt verfluch, holst du mich raus mit Raketenschuhen. Pojďte se s námi vypravit do země ledu a písku. V rámci projektu Planeta 3000 jsme zhlédli vzdělávací pořad o Zemi, která je dlouhá jako špageta. Hádejte, jaká to je? No samozřejmě, že Chile. Dozvěděli jsme se spoustu zajímavostí, například o sochách na Velikonočním ostrově či zvyklostech místních obyvatel. Přejeme vám hezkou podívanou. Dobrý den, můžeme se vás zeptat na pár otázek? Jak dlouho vám trvalo připravit takovýhle program? Dobrý den, moc děkuju. Celkový program vždycky připravujeme celý rok, to znamená, když premiérujeme nový program, tak v tu chvíli začneme natáčet nový program na ten rok, co bude další. A co vás na Chile nejvíc zaujalo nebo překvapilo? Tak moje nejoblíbenější část je ohňová země a hlavně Patagonie, to je prostě srdcová záležitost. A jaký je hlavní přínos pro děti a co jim to má dát? Hlavní přínos je ukázat dětem, jak se žije v jiných zemích a hlavně i seznámit s kmenama, který třeba za 10 let už nemusí na zemi existovat. Dobře, děkujeme. Já taky moc krát děkuju, ať se vám daří. Co ty a móda? Já módu miluju. Móda totiž není jen o oblečení, ale hlavně o nápadech, odvaze a fantazii. Pojďme se přenést do muzea fotografie a následně do kaple svaté Máří Magdalény v Jindřichově Hradci, kde žáci základních škol a uměleckých škol předvedli v rámci soutěže textilní fantazie své vlastní modely. Zahlédnout jste mohli kombinace různých látek, stylů či oděvy vzniklé z recyklovaných materiálů. Ahoj holky, podařilo se vám vyhrát 3. ročník v textilní fantazii. Co vás vedlo k tvorbě vítězného modelu? Pančelka Hrubá nám nabídla, aby jsme se připojili do této soutěže. Tak nám řekla, ať uděláme pár návrhů na téma jaro, léto, podzim, zima a potom jsme se hned dali do práce. Kolik času vám zabrala příprava na soutěž? Tak my jsme naše modely dělali o užitých výtvarných činnostích a zabralo to asi nějakých 6 hodin, co jsou vlastně 3 odpoledky 2hodinový. Děkuju. Jaké techniky jste během tvorby použili? Takže my jsme hlavně použili oblečení z druhé ruky, pak jsme hlavně používali tavící pistoli, textil a různý spreje. Děkujeme a užijte si prázdniny. Děkujeme.
Dobrý den, jsme tu s paní učitelkou Hrubou a zeptáme se jí na pár otázek ohledně soutěže Textilní fantazie. V čem vidíte přínos soutěže pro mládež? Že si zkusí všichni navrhnout svůj vlastní oděv, zkusí si, jak to vypadá, co to dá za práci. Za prvé navrhnout, vymyslet, z čeho to bude, potom sestavit radu, která rozhodne, co z těch návrhů všechno bude uskutečněno, protože tak to probíhalo. Udělal se tým, každý něco navrhl a pak se udělala rada, která rozhodla, která z těch věcí půjde do konečného modelu. No a potom ta legrace u toho, když se to tvoří, zkouší. Co bylo z hlediska příprav na soutěž nejdůležitější? Nejdůležitější byly samozřejmě nápady dětí a potom spolupráce, protože vytvořili tým, sedli si ke stolu a všechny své návrhy obodovali, řekli, co z toho je dobré, co je špatné, takže cením jejich spolupráci i to, že zodpovědně přistupovali k tomu, že jejich návrh třeba neuspěl a ocenili to, že ten druhý návrh je lepší. Děkujeme a přejeme hodně štěstí v dalších ročnících soutěže Textilní fantazie. Děkuji moc a doufám, že se zúčastníte. Jo, určitě se rádi zúčastníme. Krásné tóny se nesly mezi starými zdmi kostela svatého Jana Křtitele v Jindřichově Hradci, kde zaspíval k Evropským dnům hudby školní pěvecký sbor pod vedením paní učitelky Ivany Písařové. Zpěváci vystupovali s velkým respektem nejen k hudbě, ale i místu, kde vystupovali. Jako první slyšíte úspěšné zpěváky na dnešní pěvecké soutěže v solném a komorním zpěvu Jihočeský zvonek, jak se chcete. My dostáváme pod dešť. Tichém i tučném, klidném i neskrutném. Vodě, která padá z nebe. Snadné, jako fakt, pořád prší. Jak chtěli dneska ven. Co to bylo? Sníkání? To jsem byla já, spadla jsem ti na parapet. Jmenuji se Kapka. Kapka? Jako dešťová kapka? No ano, když venku prší, svět nezmokne. Tiše si zpívá.
nekamenujeme. Mluv za sebe, jo, protože já jsem možná a možná ty jo, to je sliva, tak já už se čau. za kompletní produkci dnešního koncertu a našemu vždy perfektnímu a stálemu zvukaři Jakubu Písařovi. Já mám vás taky děkuji, že jste přišli a těšíme se na vás zase na návratu. No to uteče za půl roku a budou tady Vánoce. Takže krásný léto, mějte se moc hezky a děkujeme. Když se na školním hřišti objeví barevný skákací hrad, je jasné, že se bude něco dít. A tak se skákalo, padalo, smálo. Obří nafukovací hrad se stal okamžitě atrakcí pro žáky prvního stupně. Nezbývá než dodat, kéž by to byl skákací hrad každý den. Ahoj, jak se ti líbí, že tu máme teď nad školním dvoře skákací hrad? Je to úžasný a přál by se si, aby to tady bylo víckrát. Jak se ti líbí to, že teď máme tady na školním dvoře skákací hrad? No tak líbí se mi to hodně, protože můžeme si zaskákat a užít si poslední hodinu. Kdo si myslí, že škola je jen o sezení v lavici, bude v následující reportáži vyveden z omylu. Pojďte se s námi podívat na školní sportovní den. Celé dopoledne se běhalo, skákalo, soutěžilo a hlavně fandilo. A zase po roce máme tu sportovní den, tak se pojďte s námi učit.
Dobrý den, dnes se zeptáme žáků, jak se jim líbilo na sportovní dni. Takže ahoj Eliáši, jak Ahoj. se ti zatím líbí sportovní den? Myslím, že je tím dobrá atmosféra, dobře udělaný a zatím se užívám. A jaká disciplína se ti nejvíc líbí? No nejlepší bylo běhání už věce na 60 metrů, podle mě. Ahoj Honzo. Ahoj. Jak se zatím užíváš sportovní den? Jo, myslím si, že je to dobrý nápad, jak vlastně jako se skupit všechny žáky k sobě, že se i skamarádí, a za druhý to je dobrý, že se do běžné výuky zakomponuje i trochu sportu. A jaká disciplína se ti tady zatím nejvíc líbí? Nejvíce mi to líbí skoky do dálky u Pečelky Vláškové. Děkujem. Jo, nemáte zač? Tak nádhera. I nám vyšlo a jsme tady vedoucí téhle skupiny. Jo. Sirény houkaly, světla blikala a přilby zářily, ale žádný požár. Žádný malér, jen zážitkový den z IZS. Policisté, hasiči, záchranáři, dokonce i vojáci přijeli k nám do školy a ukázali, co vše v součástí jejich práce. A že toho není málo. Více v další reportáži. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving. Madam, je-li pohádku? Ano, zajisté, prosil bych pohádku o princezně Zemlejna. Vaše přání je mi rozkazem. Vezmu vás na závěrečné představení dramatického kroužku pod vedením paní učitelky Martiny Hovorkové. Odkud znáš moje jméno? Ona vrchnice mi ho pošeptala. No počkej, já ti ukážu. To jsem blázen. Tak proč tak daleko? Co pak u nás není dost pěkných hovor? To jo. Víte, o čem jste to? Asi vím, že jste tak nezná. Nejpovdej, já nebudu lakomej. Střídáš za nějaký průmloukáš. No návrší zámek nádhernej, z nejhezčích pohádek ho znám. Stavěnej z křišťálu sahá k nebi pomalu, povětří přijde k domu princezna. Teď trochu dojemně. Naše deváťáci se rozloučili se školou. Na slavnostním rozloučení zaznělo poděkování učitelům a spousta vzpomínek. Všem deváťákům držíme palce, ať se jim na středních školách daří.
people who forget what it's like to be 16 when they turn 17. I know these will all be stories someday, and our pictures will become old photographs. We'll all become somebody's mom or dad. But right now, these moments are not stories. This is happening. And in this moment, I swear, we are infinite. It hits me suddenly that this is the last day we're going to be at the same school. 6 entire years of being in the same place every weekday are over. A je to konec. Každý se dostává jednou. Posledních 9 let nám se budeme vzpomínkou. Je zvláštní, že po prázdninách na začátku nového školního roku už nebudeme společně v jedné místě. Společně jsme byli jiní. Teď nás čeká nová etapa. Střední školy, nové výzvy, nové plány. Možná už nebudeme každý den spolu, ale vzpomínky na společných 9 let, na tuto chvíli a na každého z nás si poneseme sebou. Loučíme se jako deváťáci, odcházíme jako rozumní žáci, kteří jsou připraveni jít dál. Co byste vzkázali budoucím deváťákům? Já bych jim vzkázala, aby si ten poslední rok tady na základce co nejvíc užili, každou chvíli, co to půjde. Já bych jim taky vzkázala, ať se nebojí přijímaček, protože to zvládnou jen levou zadní určitě a už je to poslední rok, co jsou spolu, tak ať si to užijou úplně naplno, nejvíc, co to dá. Hezký prázdniny a ať se vám dál v životě daří. Děkujeme. Then it all just stopped.
to this. Where'd all the time go? It's starting to fly. See how the hands go, waving goodbye. No, I get so forgetful when I look in your eyes. Blíží se konec dnešních zpráv. Děkujeme, že jste po celý rok sledovali zprávičky z jedničky. Že jste se s námi smáli, učili se, fandili i zpívali. Byla to jízda a bez vás by to nemělo smysl. Krásné prázdniny plné slunce, dobrodružství a odpočinku. Budeme se na vás těšit příštím roce. Dobrý den, děti, posaďte se. Ještě před prázdninama si napíšeme malý testiček. Proč? Takové jsou prázdniny. Proč? Takže lidi, budeme psát zase test ještě před prázdninama, že lajkujte a posílejte srdíčka. Kdo v téhle době píše ještě testy? Tak dávejte lajky, ať máme aspoň zvětšovat. No, a držte nám palce. Paní Čokolo, vemte si to zpátky, my psát nebudeme. Za chvíli jdem na dovolenou a teď máme psát test. A já půjdu na tábor. My máme letní vibe, jako no comment, už to dělat fakt jako nebudem. Jo. Plán útěku. I like them moving, moving. I like them moving, moving. I like them moving, moving. We like to move it. I like them moving, moving. She like them moving, moving. We like them moving, moving. We like the. I like them moving, moving. I like them moving, moving. I like them moving, moving. We like to move it. I like them moving, moving. She like them moving, moving. We like them moving, moving. We like to keep on jumping off the floor, dancing till your feet is sore. Party hard just like it's Mardi Gras, 'cause that's what life is for. And we don't party hardly, we just party hard. And not because we bored, we party 'cause we born a party. We gon' move our bodies with our hands in the air. Začíná seriál Dobrodružství Boba a Freda 6. díl. Mrzí mě to, Frede. No já vím, mě taky. Ještě si musíme přát, aby nezafoukalo. Ne. Frede, neboj, to bude dobrý. Postavíme si nový dům. Jo, já vím. Kladivo. Ke mně. Týjo, kde ses to naučil? Trénoval jsem. Tak, a teď vám ukážeme, jak to vypadá zevnitř. Tady je naše herna. Tady hrajeme různé hry. Tohle je můj pokoj a tam mám mě. Tohle je naše ložnice. Tady je naše kuchyň. Jo, a nezapomeňte, užijte si prázdniny. Ahoj!